Já jsem od něj nic nečel. Já od něho taky ne. A ode mě taky ne. Takže právě jsem to nemohl navléknout a nemohl jako buď. Dobrý den, byste tehdy z vás mohli podepisovat tu kartu, to nešlo. Nebo je vám teďka vyšla kniha, taky neplatil kartu meča. A právě se to nějak zlomilo, když jsem kdysi na letišti četl rozhovor s Radkou, který vyšel v časopise Papilo. Ten rozhovor se mi strašně líbil. Pamatuju si, že se mi líbil, ale vlastně z něj nedokážu nic reprodukovat, protože byl tak jaksi osobitě řečen a osobitě zapsal. Tak jsem říkal, tady u nás velký. Potom následovalo takovéto kolo, že jsem autorce napsal. Prosím, odmít u nás takový autorka. Řekla, já prostě nemám moc času a poslala mi takový velký rozpis, kde bylo tu čtení tam, tu čtení tam, tu čtení tady. Já jsem s kolegyní teda vybral na tím 2. května, což je vždycky napováženo, protože ti z vás, kteří se chodí velice často, vědí, že když je to na začátku měsíce, vlastně trvá dlouho, než se k lidem ta zpráva se dostane. Nicméně vám se dostala, byla tady spousta, já jsem viděl už ve 6:45 že někdo přichází, tak jsem rád varoval pozor, to mohou být i čtenáři, protože... Jak jsme anoncovali, tak mi nebude vlastně chtít práce, jak by mluvila, nebo nebude Míška, kterou jsme dotazy. Je to autorské čtení vlastně. A ty jsi za tu svou nejosobnější knihu označila Peníze od Hitlera. Takže z toho to asi bude. A já už vlastně teda umlkávám. Ale tak, abyste se osmělili, většinou ty čtenáři jsou jaksi usebraní lidé a stýdí se třeba něco říkat. Já mám veliký dotaz, který mě osobně taky strašně provokuje. Ty se zvrátila před chvílí z Bogoty, z Kolumbie. Zbyla 10 dní. Ještě musíš být trošku roztrpočená z toho. Když jsi upravená, Bogota, to je daleko. A já jsem ten rozhovor s prvnějším na letišti, když jsem letěl do Austrálie. A já si vlastně pamatuju, jak jsem kdysi četl od Bohumila Hrabala, že ho zvali někam na čtení do Budějovic. A on strašně zuřil a říkal, jako, já nechci, a ty lidi mu říkali, ale přijďte na besedu, to je den, on jaký den, to by přeskládá ten nábytek v hlavě. No a nedávno jsem mluvil s polskou autorkou, Olgou Tokarčuk, a ta říkala, ano, jo, já bych ráda přijela, ale já mám v září ten Madrid, v říjnu mám ten něco, že tam budu 14 dní v Lotyšku, pak jdu do New Yorku někde. A ona psala třeba knížku Běhuní. O tom, jak vlastně dneska lidi neustále těkáme a jak jsme spojení a jak by možná po této tý štrapáci v Kolumbii, nám teďka z čerstva, pokud se tím bude chtít, může říct, co to je pro toho autora, pro tu spisovatelku, který tradičně já vidím někoho, kdo píše, že je zavřený a píše a soustředí se. Jeden kamarád, který nedávno umřel, holandský kritik Zeman, dokonce psal o tzv. Festivalizaci literatury. Že lidi třeba už ani tolik těch knih nečte, ale chodí na ty autory, nechají si to podepsat, když jim to vejde z činčí, tak si tu knížku koupí, ale děje se něco, to cítíš to? Takže se právě začíná. Takže já už teďka nechám reakce na vás. Dnes já tím úkolem sobě kroužím, protože já musím říct, že já tím dnes jsem třeba měli problém s tom, že mě ani 20, to já tím úplně nevědomí ženy, tak kolem 20. A myslím si, že bych měla, abych psala stejně, jak píšu, a bylo by 60, a byla bych už tak tady rychlej. Takže to je zbor Bogota, festivalizace, trval, na také hlavě. Tak já si myslím, že jsem spíš introvert a strašně jsem ráda zavřená doma. Samo to mám nesmírně ráda a jsem ráda se sebou, protože jsem ráda s Radkou, protože Radka má tolik podob, když to takhle řeknu. Ale k tomu, k té literatuře, bohužel se stalo v současné době to, že když chci zůstat na volné noze, že vím sama dvě děti, dlouhá léta, a nechci dělat komerční věci, tak vlastně jsem šťastná, že ty knihy do zahraničí vycházejí jen pro mě, protože do zahraničí to mě trošku zajímavědom. Tady je ty jáky na zahraničí. Taky jsem zjistila, že při těch čteních je také dobré, že ten text já prostě přečtu, že
je to nějaký polovití, je to groteskní, je to expresivní. K těm čtením, ty čtení jsou strašně vysilující. Já se teď, abych to řekla v nějakém kontextu, protože samozřejmě, když někomu řeknu, že jsem byla v Bogotě nebo v Jorku, tak dále, tak všichni říkají, to je úžasné, je to výdělé, je to skvělé. Není, protože mezi tím samozřejmě musím psát, musím se starat o domácnost, musím se nějak zorganizovat. Naštěstí ty děti už jsou velké, takže to zvládají. Tak máme za sebou. Ale třeba teď v té Bogotě, to je literární festival Felbor, mě vyšla ve špatnou směrení Němince od Hitlera a Tři rodiny v radosti. V Kolumbii to čtou jako kolumbijské příběhy, protože to je pomůčená země. Když jsem tam byla, tak jsem se zase připravovala, nemusela jsem se připravovat, tak jsem zjistila. Takže jsem si četla historii země Latinské Ameriky, to je historie všech těch gerilových válek, Kolumbii, narkomafie, světlé stezky. Je to všechno ve vzduchu a oni nás mají zrealizované v tom smyslu, že ta Evropa to vyřešila, takže chtějí, že by od nás návod, jak se vyrovnat svýmíky, jak se v tom mají vyrovnat oběti. Tedy jsme musela vysvětlovat, že návod nemáme, že například východní Evropa se nevyrovnala s ničím, protože se to šizuje, co ale je to nesmírně vysvětlující v tom smyslu, že organizátoři si myslí, že čtení nebo že diskuze a že by tím končí. Zavře jako prodavačka, závěs, ale není to, že to témata se mnou užívají. A třeba ta Bogota pro mě byla nesmírně inspirující v tom, že já jsem tam měla diskuzi o holokaustu, co to měla holokaust pro přeživší, tam byla Nelly Blitz, což je žena, která je 90 a byla v Berkenbelsenu s Anne Frankovou. Já jsem si pro té diskuze načítala celou Hannu Arendtovou, Anne Frankovou a tak dále, to vůbec nešlo a bylo to strašně zajímavé v tom smyslu, že jsem a já jsem měla mluvit o tom, co to zajímá, to znamená pro další generace, že to drama nekončí a že se vůbec nemluví o tématu, že když máte, já prostě nemám ráda mluvit o sobě nebo psát o sobě, ale vždycky se to odrazí v těch knihách a já se tak jako zakupám sama sebe. A co to vlastně znamená pro ty další generace, když se nemluvíte o lidi, kdo přišel do dalším dávno, samozřejmě jako prostě vám nikdy neodpustí, nikdy nejste dost nemocní, nikdy nemáte dost velký problém, nikdy nešťastná láska není problém, je to výsměr, když mu se nechcete sníst, tak vlastně nebyla to nechutná, tak to existuje, to vlastně dál. A tam jsem, teď píšu román Udina Slovova, tam jsem zase našla i jiné téma, ke kterému se vrátím, a to je holokaust, protože mě strašně radí, když všichni říkají holokaust je staré téma. Tak jsem si říkala, že to další doma se tomu vrátí, protože pro mě to není zavřené téma a tam mě to došlo, co ještě, o čem se nemluví, protože tam byl hrozněstký rozhovor s manželem té paní, který už teď mě poděkoval, že to vidím jinak a že všechno je trošku jinak, až zapomínáme na to, že třeba s tématem holokaust je spojené něco jako, a to přežiju teď. Něco jako, i s holokaustem je spojen klíč v literatuře, četla jsem spoustu knih, klíč. Holokaustem jsou spojené, co se vůbec o tom nemluví, co jako uzurpátorství, sentimentalismus. Někdo si ale tam se někdo znala, bo jsem se poznala, že když je někdo oběť, tak oběť kariéra, že se někdo z toho pak bere jako naráže na celý život, jenom vypráví. Naplňuje kánon, tak je to stejně něco jako kánon, jako naplňuje, když se mluví holokaustu. Já jsem strašně vděčná za autory, který chci vlastně napsat esej, a to je v oblasti filozofie Hanna Arendtová, která to otevřela úplně jiné. A za mám už v oblasti literatury, to je Primo Levi, italský autor, určitě samozřejmě to svoje přežití nepřežil, spolehla se to vraždu v Jeana Berlí, vlastně se jmenuje Majer, který vyrostl v Rakousku a pak přijal francouzské, ale taky to nepřežil. Určitě i Heike Hertz, který bohužel letos v březnu zemřel. A to Anne Franková, nikdy se nemluví o tom, že Anne Frank, její deníky jsou ne, svědectví toho politicko-historického pojetí, ale i nesmírně citlivá duše, senzibilní literární talent zemřel, protože to je vlastně krásný popis puberty, který byl rozpíván toho vnímání světa. O tom se vlastně úplně nemluvilo, takže pro mě zase ta Bogota byla inspirativní. Já jsem nespala z toho, jak jsem nespala z toho, že je posun. Já jsem nespala z toho, jak se všechno zjednodušuje. Když ten literární postup byl hrozně zvláštní v tom, že tam hrozně něco se děje ve vzduchu a bylo tam strašně lidí, kteří v sobotu například museli zasáhnout to, že zažila policie a vyzátora se včem rozloučila pánu. Tam je ve vzduchu těch mladých, že chtějí něco dělat, změnit a to tady
tak nějak reagují na politickou krizi, to znamená, že se ukáže po měsících, že nemůžou úplně přijmout všechny, takže se na to reagují, že se změní třeba ty předpisy a celé hraně, co to jsou v možnosti dělá v lingvistice, diskutuje se o islámu, když se staví větě pro prvý výset o zkušenostech z Francii, že nesmí vzniká geta, takže ty urbanistické projekty jsou, ty věty jsou dost a tak dále. Takže to jsou země, které nějakým způsobem žije, reagují, pak jsou země, kde se ten stát rozpadl, Sýrie, je to nahvané Rusko a tak dále. A mám pocit, že jsou úplně zbytečné státy, jako jsme my. Že ničemu nezabráníme, ničemu nepomůžeme, jenom všechno tak v té plánu realitě. Takže ta čtení jsou vysilující, že člověk jako se v hlavě nosí ten román, který pracuje, teď na něm pracuje různě přesně, to lidi se šetří na tohle jako v autobuse, a přijede domů a řeší děti a prostě žádky a nevím, co naštěstí má nějakou spolupnou v těch bytech. Musí jakoby ustát v hlavě ten, že si to soustředění v tom sen nebo neumlu. Jestli takhle stačí odpověď na tu otázku. Jaký mě neposlouchá? Stačí odpověď na tu otázku? Drmoly. Já jsem zrychlená, tak já zpomalím. ale aby to nevypadalo, že se stěžuju. Já si myslím, že to je dobře, že to nějak funguje. Když nejsem moc ráda, že třeba knižka peníze auditora je pořád taková. Takže v Německu ji zase čtou jinak, zase jako příběh uprchlíka a v Kolumbii. Přesně jak se vyrovnat, když si jednou dostanete do situace, nemám ráda to slovo, ale oběť. A víte, že se spravedlnosti nedovoláte, ty lidi nezměníte, tak jakým způsobem soužít s těmi lidmi. Další dotaz. Tak se podíváme do programu. A zeptáme se tedy, jak je to o tom disidenství před rokem 89. A co znamená mít? A pomalec. Pomalec. Já se budu snažit, když to bude nějaké znamení. Jenom jsem taky chtěla říct, že vlastně v té Kolumbii, jak oni mají tu Evropu, jak jsme malí, tak mají jako sjednocenou, tak třeba v kolumbijské televizi mě představili jako význačnou německou smyslovatelku. Já jsem to neopravovala. No. Dizidenství nebo dizent to zpracovávám teď v tom románu Hodina slova, který píšu, který se odehrává v Číně, ale je vlastně o Evropě. A kde jsem se zamyslela zase nad tím, co to znamenalo před rokem 89, myslím teď v socialistických zemích, co to znamená dnes. A ten konstrukt, který existuje, trošku si ho otevří pro sebe. Že vlastně sice máme v rámci dizentu Václava Havla, máme Adama Michníka, máme Jordi Konráda a tak dále. Ale k dizentu se hlásí i Orbán, hlásí se k němu bratři Kačinští. To znamená trošku se podívat na to, co ten dizent znamenal v jednotlivých zemích, co znamenal v rámci dizentu nacionalismus, i taková ta katolická poleva, co to znamenalo, co to znamená dnes, takže to bude v tom románu Hodina slova. Nebudu prozrazovat, kdo z vás to je. V tom románu je postava, která je inspirovaná člověkem, který sedí tady v obětě. Já třeba, já jak tady sedím, tak třeba tady sám. Já si tady jak připadám sám, nevytahuji se. U nás taky hodně, nebo snažíme se, že u nás vystupují lidi třeba z Ruska, jo? Což jsou vlastně lidi třeba spojení s memoriálem, hnutím, který se zabývá jakoby minulosti nebo současní vlastně jakoby dizidenti. Ale když jste jako spisovatelka, tak mám pocit, že jedna věc je jiná, že dřív knihy, za které se zabíralo, jako můžeme říct tu i notoricky známý třeba Soustrojí Bula, zavíralo se za to, že je byl vlasti. Tak vlastně dneska třeba v tom Rusku, kde je cenzura, kde je, řekněme, autoritářský režim,
tak vlastně napsat, vydat knihu, to už za to se nezabíjí, ale zabíjí se novinář. Nebezpečně je být médií, ale existuje tady nějaký posun v tom, že ty si můžeš svobodně napsat, co chceš a vydat to. Je to teďka víc prýma? Nebo je to vlastně stejný ten rozdíl? Já myslím, že to je stejný hrozný, jenom ta nenávist se tě nezavřou, ale posílají tě anonymy, nebo tě, když tě ignorují, nebo tě nadávají, a je to, když ta anonymy, to je ale smutný, už na internet třeba, to je šumka. Posílají tě anonymy, ale vlastně se to ten, je to nebezpečnější v tom, že dřív to bylo jasné, stačí, jako by ty pozice byly dané, ale dneska vlastně být nezávislý a být odvážný je daleko těžší. A kdokoliv opustí větr do té džungle, tak každý bojí nějakým způsobem a chce to větší odvahu. Dneska to malo neštěstí nebo ta nenávist se objevuje samozřejmě v jiných sférách. A nemyslím se, že se to zase tolik změní. Je třeba nebezpečí, mě to strašně zaráží v tom smyslu, že ti lidé se bojí a nemusí se bát. Vůbec se nemusí bát, takže to není tak, že já bych chtěla do toho vstupovat, to je jenom, že mě to nikdy nedá, protože v té společnosti, v jaké jsem, takže když se na mě obrátili z toho uskupení, vejte nám stát, že je potřeba se vyjádřit nebo napsat petici, tak jsem říkala, nemá se dneska psát petici, petici mělo smysl psát v roce, nevím, 68, kdy neexistoval internet, kdy ta hlušina slov tady nebyla, nestratilo se to, dneska je potřeba, já věřím tomu románu, a s těmi lidmi vete nám stát, sametové posvícení a další, tak jsem navrhla, že se budou dělat dotazníky. Takže první dotazník jsme poslali Andreji Babišovi. Trošku to byly vlny, samozřejmě jeho noviny to neutiskly, ale zase reakce byla úplně stejná, že jsme najatí za placení, takže možná byli nohatá. Takže vlastně se používá úplně stejný slovník. Ale k tomu ještě, co mě hodně zarazilo, je ta naše lhostejnost. Vlastně se dějí strašidelné věci, já se vždycky od nich odvrátím a neřeší se věci, které jsou zásadní, týkají se lidí, vždycky se řeší problémy nějaké skupiny lidí, která se tak jako uzurpovala tu moc. A řeší se způsobem, že se v novinách dozvím, že člověk, který je ve vládě, přijde se na tom, že podvedl a kradl, že to je zloděj. Ale on řeší to, jestli připíše majetek na manželku, nebo jak jako se z toho vizuje. Je to tak strašidelné a nikdo se tomu nedí. Že ty věci jsou ve vzduchu a nemyslím, že bych se tomu úplně jedu. Ale ty zásadní věci je důležité připomínat. A to, co se povedlo vlastně za ta léta, že se povedlo, to mě hodně překvapilo, že vlastně je nadávka, že někdo pravdu láskař, nebo že pomalu už musím říkat potichu, že myšlenky Václava Havla, a Václava Havlovi se teda musím říct, upínají všichni v zemí, kde je to brutální, jako je Čína. Jsou věci, které napsal tak zásadně na časové, že je to doba, že je potřeba to znovu připomínat. Já myslím, že ta pozice autora se vůbec nezměnila. Že buď je tam ta vnitřní poctivost a je s tím spojená izolace, protože když to děláš, když to děláte, tak je člověk sám v tom izolovaný. Ale i jakoby v rámci té země, kde se narodil, protože tam se taky očekává, že se připojíte a jste čitelní a když já na tom mám čas se připojit a napíšu, že nechci být v rámci Frále, nebo Levery a tak dále, že chci být mimo, tak samozřejmě to je taky problém stejně, tak ale dá se to ustát. A vlastně vím přesně bod, když jsem si říkala, že jsem v určitém smyslu nehodný, že to má, že to je samozřejmě jako spisovatelka se vždycky budu dělat to, co chci. Tam neuhnu a jako člověka mě to občas zabolí, ale to. Ale musím říct, že mě šokovalo to vlastně od června loňského roku, že všechno to, co jsem si myslela, že zmizelo, je tady. To znamená, vznikají seznamy Židů, vznikají seznamy pravdoláskařů, všechny ty staré nesmysly, hledně rasismu nebo antisemitismu jsou zase tady. Já jsem to už vyhodila i tak, že vlastně chodím na čtení teď v Ostravě a mělo být čtení, oni to nazvali ženské hlasy literatury a já jsem očekala. Budou mít čtení ruské vlastně literatuře, tak klidně. Protože pro mě to je v rámci tak hluboko, že pro mě to je v rámci, jakhle se nějaká skupina definuje na základě tělesných znaků, tak to je to možná. A už víme, že ty nesmysly 19. století, ten
rasismus jako biologicky podmíněný, což vymysleli tzv. Elity, to víme, že je nesmysl. Naštěstí i genetika to potvrdila, že jsme všichni homo sapiens, jestli máme modré oči nebo tmavou kůži, nebo nemáme penis, nebo máme vagínu, prostě to je náhoda. Pro mě to je prostě přemýšlení na úrovni, co je tady teď, jako když se ještě v 17. století diskutovalo vzdělení teologové na univerzitách na téma, jestli žena má duši. V 19. století vědci dělali pokusy, jestli negr cítí bolest a má stejné emoce. To jsou věci, které prostě já cítím na vzduchu a to mě dokne. Přečtu teď jenom, že se to hodí, o čem mluvíme. My jsme si říkali s Jakýmem, že jsem si se připravila úryvky, že to můžeme udělat spontánně. Knihy, příspěvek, dějí nám radosti, pouze. Edward se zbavuje méně cených. Edward se zbavuje Ukrajinců, protože jsou to z jeho pohledu divoši, stačí se jich podívat do tváře. A zbavuje se Němců, protože ti jsou v té chvíli historicky znemožnění, proto méně cení. V té chvíli se nikdo neodváží protestovat, protože by na sebe uvalil podezření, že se zastává nacistů, tudíž je sám nacista. Když Edward chodil do obecné školy, světem proplulo první varování. Teorie, které se říkalo frenologie. Tato matka všech rasově podbarvených pavěd a různých teorií odhozovala charakter člověka od tvaru hlavy a kříši zvířat odsouvala ostupující čela a rypáky. To je konec 19. století. Kdy v Paříži popíjí Vincent van Gogh s Henri de Toulouse-Lautrecem absint. Smíchaný s vodou získá žluto-zelenou barvu. Je to oblíbená droga konce 19. století. Ústavy jsou plné syfilitiků, kteří přišli o rozum, propadnou sítem. Eugenik. Váří se, že lidstvo pročistí, odstraní vlivy, které vedou k narození defektních osob a zlepší genetické vybavení lidských populací. Edward se připojí k těm, kteří se zamýšlí nad možností vyřešit úpadek lidstva. To myšlenku přijme. A pokud se takováto myšlenka jednou přijme, nezbaví se jí člověk tím, že si ji zakáže. Edward přemýšlí o možnosti kultivovat lidstvo tím, že by se párovaly dvojice inteligentních lidí, vzdělaných. Je to lákavá představa. Je to jako šlechtit růže, které vidí v parku. Jako šlechtit býtka. Není sám. Je jich v Evropě mnoho. Nikola Tesla například. Vážně o tom debatují. Ten elitářský postoj nikdy úplně nezmizí, protože se proplížil v myslích a definitivně rozškatulkoval obyvatel. Jsou to neviditelné kasty, které v Indii viditelně určují a mrzačí život. V Evropě se tomu říká jinak, protože Evropa má pocit, že je nad lidstvem, že je vyšlechtěná lůže. A toto kastovnictví se rozmáhá a má jemnou a mírumilovnou podobu. Vyberou se ti, kdo půjdou 10 letech na internáty a výběrové školy a ostatní se vzdělání stíží. Edward a podobní jsou zaskočeni. U šlechtivých myšlenek o šlechtění šlechticů Bucha se ujali nacisté a uvedli myšlenky do chodu. Myšlenky se staly realitou a realita nebyla zaskočena. Odstranili se blázni a malomocní duchem, odstranili se kriplové a mrzáci. A kopulovat měli krásné ženy a urostlí muži. Trošku se to zvrtlo, protože inteligence a chytrost neobývají automaticky dokonalá těla. Dali přednost tělům. Dává se přednost. Nacisté Edwardovi a jemu
oni ukradli myšlenku. Už nikdy se o tom nesmí mluvit na vás a bez pachutí. Edward a jemu podobní se zamýšlejí nad možností, jak vyřešit úpadek lidstva a diskutují v anglických salonech. Když se setkají ti, kteří o tom před válkou mluvili, cítí, že budou držet při sobě. Navzájem se neprozradí a nepodrazí. A vidí na sobě, že se drží pod krkem. Že musí vystavit tvrz. A ta tvrz musí být vystavěna z jednoznačných činů. Kdyby kdokoliv připomněl, že Edward a jemu podobní podporovali eugeniku, vypadalo by to nesmyslně a bláznivě ve světle jeho velkých a rázných činů. Edward je elitář. A elitáři jsou skupina, která při sobě drží nejpevněji. Heslo rozděl a panuj považují přirozeně za své. Potíže, které nastávají v dějinách, považují za přechodné. Žijí v přesvědčení, že vědí víc a že svět jim patří. Utvrzují se v tom navzájem. To je náš Dav. A Dav je nepodaj, s ní snímám důvů lidský odpad. Odpad jsem na zámost. Už navždy bude lidstvo zaneseno a kontaminováno těmito myšlenkami. Předávají se z generace na generaci. Sociálně slabí jsou méně cení. Právní jsou méně cení, protože rasová teorie přišla s tímto učením. Židé jsou méně cení, ano a ženy. Ženy jsou méně cené, a kdo vlastní méně cení není. Prázdná sloupka, kterou stačí obalit. Čím? Tituly, uniformami, právními látkami, namírušitými botami, motrou krví. Edvarde, proč se tak děsíš? Proč na mě tak zoufale zíráš? Proč mlčíš? Tak mluv se mnou, prosím teda, mluv se mnou. Čeho se tak bojíš? Neodcházej, neutíkej, mluv se mnou, slyšíš mě? Ano, Edvard Beneš vyrůstal v době, kdy jeho hlavní města byla Vídeň a následníkem trůnu měl být Franz Ferdinand. A ve Vídni se čte jistá kniha. Vídeň přelomu století a míří do něčeho za prací, je stejně jako Praha, estetický, erotický a intelektuální svět sám pro se. Rytmu Valčíku se zrodí psychoanalýza Sigmunda Freuda a Rakušané čtou knihu, čtou provokativní studii, v níž autor dohledal širší a přebíhal temnější kontexty, které povedou k momentu, kdy Rakousko bude nadšeně vítat Hitlera a říští nacisté budou rakouské kolegy. Otto Weininger popisuje svět, v jakém vyrůstal a svou kontroverzní knihu nazve Geschlecht und Charakter. Tento filozof se narodil v roce 1880 a krátce po jejím vydání ve věku 23 let spáchá sebevraždu. Knize prohlašuje, že ženy a židé jsou pouze sexuální bytosti a postrádají individualitu. Stala se bestsellerem, dala zbraň do rukou pendidu. Edward tu knihu zná. Je to kniha nezralého ducha, řekl mi. Máš tu knihu v knihovně a četl si ji. Proč? Nedočtená kniha je jako nedokončená cesta. Ale nic se proti ní nenapsal, tolik Čechů přišel do Vídně a ano, čeští zednici jde stavěli, kuchařky přivezli palačinky a šeskové knihy. Tohle byl Edvard konec Vídně, Češi jim pomrvil. Steká se, já chci, aby se. Kniha žije, trvá, jste to Hitlerovi nachystali, podívej, čeho se ze vzduchu nadýchal, ty se diskutoval. Vídeň, Weiningerovo rodné město, mu dalo tuto knihu. To je Mein Kampf číslo 1, Hitlerův Mein Kampf je až číslo 2. Zbaví se Židů. Žen se zbavit nemůže. Co vedlo k holokaustu nebo osvětiny obecně, tak jsem si říkala, že pořád se opakuje, že to byl ten antisemitismus, který trvá od Bible, a, nebo ten antijudaismus křesťanský, já si to nemyslím. Já si myslím, že k tomu přispělo přesně 19. století, tam to začalo, to znamená ten biologicky podmíněný rasismus a ta masová společnost. My jsme to dovolili, to je pro mě skandální, my jsme to dovolili. A stejně tak mě zaráží, vždycky, když mám někde třeba na střední škole diskuze, tak když se mluví o holokaustu, tak všichni řeknou vyvraždování Židů. A zase jsme od toho, to tak prostě není. To se týká Romů, to se týká homosexuálů, to se týká politicky a tak dále, kteří nevychovovali. Tak jsem si říkala, ten holokaust Romů, o tom se nemluví dnes. A jenom proto, že Židé měli svoje elity, mluvili o tom, dokázali to zpracovat.
že to se vlastně ještě propojilo v té Bogotě. Tak ještě jednu krátkou ukázku, pak můžeme diskutovat. Já se tam pořád šéfa. Ta situace dítěte, které se vrací domů do české vesnice, aby zjistilo, že nemá kam se vrátit. Ty okolnosti nebudou, když je to z toho jasné, ale jde o tu situaci, která se obvykle neustále, protože jdeme světem, dostáváme na léky. Takže první setkání se sousedy. Tak vy se nedáte pokoj, co? Nechápu, proč mládě kliká. Ohlédnu se za mnou nikdo. Jsem majitelkou výsadního práva na všechny otázky. Mě přece, pane stoleře, nemusíte říkat. Vy jste mě asi nepoznal. Já jsem Gita Lušmanová. Vy jste s tatínkem, pamatujete na rozhádku, tam v lese? Čtvero rozchechtaných obličejů, dva z nich s nucenou pokřivenou veselostí. Nejhorší šmíra nadšených vesnických ochotníků. Rozhlédnu se, dobrá nálada, skvělé znamení, všechno se vysvětlilo. Omyl po pokání, nepoznali svoji Gitu. Stolař změní prudce tón. Vy zpratku jeden, tak vy se nedáte. Tři měsíce po válce a vy skopčáci z Rudní zase vylizáte ze svých děr. Máckové, promiň. Já vám, pane stolaři, vážím. Mám vážený pane stoleři, nerozumím, já vůbec nevím, o čem. Já asi kvůli vás nečím se budu šprechtit po německy, abych kapírovala. A co bys ještě ráda, co se takhle zahrilo? Zpětla jsem si rok, vesnici, válka neskončila. Ale ta vkůlně se přece válí ta naše seslička. Vy jste mě asi, pane, vážený pane stoleři, nepoznal, já jsem... Ale poznám, dobře vím, co jsi zač. Mně se představovat nemusíš. Jen tady pan Poledňákovi hezky řekni, co jsi zač. On totiž na rozdíl od jiných svojí kůži nasazoval doopravdy a doopravdy bojoval jako opravdický partizán. Byl mezi těma, co zahnali nacistickou hydru, všechny ty tyhle podobí. No, tak ten se mu představ. Poledňák zatáhne puplek, vypne hruď. S přimouřenýma očima vychutnává, jak po něm od hlavy propady sjíždí obtivné zrky přítel. Klajnem se napojím jako cíňový vojáčci. A tak všechno, co řeknu, směřuji doprava do černých notových linek na Mastné hlavě. Jmenuji se Gita Lušmanová. Vidím zde číslo popisné 77. Narodila jsem se 14. března 1929. Vrátila jsem se domů, protože... Cíňový voják, vojín Poledňák, pokročí dvěma kroky, zlomí se v pase. Promaštěné pěšinky mám přímo před nosem. Mohu spočítat zapomenuté, rozproušené pěny. Rozmalovaný obraz sedmého impresionisty. Tak, je to Lušmanová. A jestli pak je to nečestné? Je tvůj poteček? Můj tatínek je odezběl. Nadislý pach potu mi rozbouří srdký žaludek. Stačilo by drcnout čelem a krásnými zuby. Bojím se. Je těžké překonat odpor k čemukoliv německému. Já mám v sobě ten odpor taky. Jsem jim nasákla odtamtud. Takový omyl. Vždyť je to jenom zvuk hlásek. Jméno, za které nemůžu. Které mi vybrali, které mi označkovali, když jsem byla vypuzena z ráje. Když jsem se protlačila s placem. Jedna z notových linek ujíždí dozadu, jiná se uprostřed zvedá, šponuje, připomíná černou, vypětou žížalky. Rozčepí mnou se. Nejraději bych jí připlácil. Můj tatínek zemřel. Můj tatínek umřel, protože byl žid. Německý. Proč tohle říká zrovna mladínek stolař? Ne,
Rozplakat se, zadržet je všechny pěkně za startovní čáru. Jinak všechny popudím ještě víc, slze může vždycky rozladit. Hlavně se udržet v lati, neskolabovat, neječet. Hlas o rámování masnotu usychajících hlásků vyště. Ale jenom na Hitlerovi záleželo, aby kterýhokoliv žida, který mu mohl, chtěl být válečně užitečný, prohlásil za čestnýho hlavice. Můj tatínek, já nevím, co chcete, vrátě osmysl. Zatímco miliony nevinných padly. Ach tak, ano, ano, jistě, vyčítá mi, co sama sobě vyčítá. Tak proto jsou nenávistní. Otec jim tu chvíli. Jsou rozladění, že se nevrátil potřební hospodář kraje. Jsou rozladění, že se vrátilo vyhublé, roztřesené nic. 16. volka. S mozkem dospělé paní. Ano, jistě, jistě, nevím. Tatínek, maminka, sestra Rozálka. Může být tam, v koncentračním táboře. O Adinovi nevím nic, ale jestli přežil, jestli se teda vrátí, tak se budeme moc snažit, abychom ve všem pokračovali, jako by tu tatínek pořád byl. Budeme se snažit, abyste vy zavřeli hlas. Nemá vůli, nechce nic řešit, chce prostě odejít do svého pokoje, padnout do duchem, hltat teplou čočkovou polévku ze svého talíře, přikusovat krajíc chleba, ponořit tělo do horké vody, spát, spát, spát. Takže otec ani matka se jako nevrátí, co? Vázní. Zazdálo se mi, že se Ládinkovi stolaři ulevilo. Na takovou zprávu čekal. Napětí povolilo. Stuhlý Klein ohnul záda, cucnul vytnutý hrudníček, otřel si rukávem spocené čelo a sebe i samopal opřel o zem. Určitě by se rád zapálil. Akorát ten tvůj povedený bratříček, ten Dolfíček, se to okolo potloukal. Žije? Žije? Kde je? Přivejte ho. Ne, počkejte, já chci překvapit. Tak to byli jeho lidi tam doma. On vypařil se nám se kmizerný, zmizel stejným fofrem, jako se objevil. Poblejzala někde vodě. Už jen to, že jste mu dali jméno Adolf, mluví to všechno. A povědomí hezký muž po mojí levice se odvážil. Ve špinavých modrácích, s umaštěnou čepicí na hlavě, svážel otci náhradní díly. Mluvit ho slyší poprvé. Probral se z hlubokého spánku. Dobojoval vnitřní boj. Těmi slovy spečetil své rozhodnutí. Hlubokým hlasem zahřněl ke mně, svýma očima a jemným profilem vyžaduje pochvalu poledňáka. Všichni vedají pochvalu poledňáka. A odtahuje se loktem od vedle stojícího chlápka, který překvapeně povytáhl o oči. Dílna stavebního a strojního zámečnictví. Měla bych mu ji připomenout. Sotva se drží na nohu, ale nesedu se. Už bych se nezvedla. Stolař zamíří světelný pohnout na pohyblivý cíl, proud světla dosáhne sotva k mým pradě. Ještě tak špička nosu se do tě vychoupe. Ale to je přece jméno. A děň se narodil v roce 1927. To je všechno nějaký omyl, vůbec já chci domů. Poledňák se znovu prudce zlomí, moje kůže ochutná jeho masnotu. Vládínek stolař pustí žárovkový trichtýř. Styčí se do šel. Porota zasedá, zanotuje podle vlasových linek. Tady není žádný tvé doma. Žádný haus už není tvůj. Tady už není tvýho nic. Válku se prohrá. Jménem prezidenta republiky proto celý náš majetek stál. Všechno jsme po právu zabavili. Už jsme se s tebou ty smarade mazali až dost. Máme jináčí starosti, než tady pouzírovat. A furu práce. Vina tvý familie je nezvratná. Podstatná byla a je obcovací řeč. A Ausberg hned u vás se za zavřenýma dveřma šprechtělo o 106. Teďka je to důrazná. Hladinek stala žlouhý pěstí do stolu. Poledňák cokoliv řeknu, sklouzne po té semknutosti jako po navědaných kakličkách. Chci zopakovat, že jsem doma, ta židlička v kůlně mi patří. Chci připomenout koňskou podkou pro štěstí. To už mnou prostupuje unavené prázdno. Rozhoduje závěsy. Sluneční jas rozpouští vykotlané myšlenky. Popravuje se všechno látkových náramků obtučených kolem mužských bicepsů. Nové značkování obětí. Já měl svoji horkou slunečnou hvězdu. Na ní mají dvě písmena. NG.
Ne, to byl úryvek z knihy Peníze od Hitlera, což ta kniha vlastně má taky zajímavý osud, protože když vyšla, tak se kolem toho semlela spousta nesmyslů a od té doby taky stojím všechno. To je ta kniha nějakým způsobem jde světem a zase mi dává zpětní zprávu o světě. A bylo strašně zajímavé, jak se to dávalo do kontextu česko-německých stavů, o čemž já jsem vůbec nepsala. Je to prostě metafora oběti. A naopak jsem spíš, když už, tak jsem psala o druhém holokaustu, když to přiženo, který probíhal v Čechách, ale protože se to je válce, protože vždycky mě zajímají ty vyhrocené doby nebo data, když se řekne rok 1945, tady mír a tak dále, to tam vůbec není. Mě zajímá, jak se lidé chovají poté. Protože se ukázalo ve 20. století, že to naštěstí nikoho nepoličtí a pokud historie učí, tak nemá žáky, nebo učí naopak, že se koncentrační třeba tábory dovedou dokonalosti, jako ty třeba Severní Koreji a tak dále. A vlastně mě vždycky lezlo na nervy, že třeba Franze Kafku tak pokriticky používáme jako lákadlo nebo vějíčku pro turisty a tak se tváříme, že přes Franze Kafku to jsou součástky světové literatury a světové kultury. Ale když to přeženu, tak kdyby Franz Kafka žil déle, tak buď zemře v koncentračním táboře a kdyby měl to štěstí, že přežije, tak ho obsuneme. A vlastně o té knize nejenom mluvím, protože si každý jde, protože je posvojena, každý si tam najde svůj příběh. To je modelová situace, šikana ve škole není nic jiného. Je to i vlastně proti tomu klišé, když se říká, že se narodí dítě, že tady je nový život, svobodný život, všechno je možné a není to pravda, polovina věcí je rozhodnutá. Je rozhodnutý mateřský jazyk, národnost, pokud ta rodina je věřící, tak rovnou jasné. Jak bude to dítě vychováváno, důležité, jestli se narodí v kůži muže nebo ženy, tak na něj ten svět nahlíží u narození. Z toho všeho, než se ten jedinec jako vybrá a vymotá, tak je důležité, jestli se ta rodina poučí nebo podpoří. A vlastně jenom ti jedinci to zvládnou. Jáchym mi sliboval rozhovor a já jsem tam sama. Marátko, do kterých jazyků ještě byly peníze od generácii? No, letos vlastně právě ta španělština, což se otevřela ta Kolumbie a švédština, to je 17 jazyků. Takže bude příští rok srbština. A máš nějaký ohlas, jak to funguje těch jednotlivých zemí? Kromě toho Německa, kde to zhruba... Tak jako při těch čtení vždycky se vlastně tak mě je zvláštní, mě to překvapilo, že jsem si myslela, že to bude překvapit pro pár lidí, ale ona funguje, a to myslím, autor nikdy nepořádne. Já jsem si myslela, že to budou mít větší nějaký. A vždycky se v každé zemi na to naroubují svoje problémy, svoje konstrukce ve skříni. Hmm. Ona funguje jako v podory, ale vlastně tak detaily světem, ale se mi dává zpětně zprávu o světě. Protože ta pozice oběti, já nemám ráda to slovo oběti, ty oběti jsou hrdinové, nebo to vlastně to ustát a jako tím projít. Ta je podobná všude, protože ta věta vlastně tím... Ona vlastně jde světem a neví. Ona neví, co se děje, to jako nevíme nikdy prostřed se filmským s odstupem všechno. A ona tím, že vrostla v asimilované rodiny židovka, najednou je v koncentračním táboře. Takže vrátí se domů, se špatně, že mluví německy, označí za nacistvo, tak vlastně ty označkování tou společností. A hlavně funguje, myslím si, protože mě vždycky lezlo na nervy, když jsem četla knihy nebo literatuře romány, kde hlavní hrdina hrdinka byla odpověď, je vždycky charakterní člověk. Takže jsem napsala tu bytu, ona je velice komplikovaná. Celá je agresivní vůči vlastní rodině, leze na nervy, tak bylo důležité ukázat, to jsou ty kárny, že vlastně nesmíme obětek mluvit, ale tak není ty daleko všechny, daleko složitější a pro mě ty vnitř jsou vždycky o současnosti.
ta česká vesnice, kam se vracíte, prostě česká společnost. Hlavně co s tím životem udělat, když ona jenom chce omluvu, nikdy si ji nedovolá. Takže ten, pro mě by bylo důležité určitě bude ten život odklonit, jakoby odpustit té minulosti, nečekat. Samozřejmě té další generace, dala jsem jí tam mlučku, tak jako se dávno se udělá jenom moje samová generace, ale ona chce nám mluvu. Já přesně prostě se vracím k tomu, co to s člověkem dělá, na to ponížení, nebo ten ještě v pozici obětí, tak ona má vlastně, co se to dělá s tou duší, protože vlastně ten základní tón, ta důvěra k tomu světu je narušená vždycky. Vlastně jsem se říkala, to je přes příští knize, se chci k tomu vrátit proto, že bych chtěla propojit, já se omlouvám, že mluvím o přes příští. Chtěla bych propojit dvě věci, které jsem si pročetla tu Hannu Arendtovou, která poprvé přišla s tou myšlenkou taky tenhle odpustit, když to teď zjednoduším, že my vždycky mluvíme třeba o, nevím, čemu model teda osvětím, o nacistech, ale to je symbioza. To je symbioza nacistů židů. Co to vlastně znamená, a pak chci použít model, k tomu přemýšlení mě pomohlo právě, jak jsem četla rozhovory s Ulrich Kertészem, když zemřel, což je mi strašně štěžil, že nepoznám, protože to je literatura, tam je teda, to je to prostě tom. Kdy on vzpomíná, on se dostal do Osvětimi a vlastně odlete maďarští fašisté, můžou tam mluvit, když to se nevím, maďarští fašisté v těch 14 letech a vlastně měl možnost, bez netušil, co je koncentrační tábor a co se děje, a on měl možnost několikrát utéct, se jde schovat. A on vlastně zpětně právě tomu rozhodu vzpomínal, proč to neudělal. A ta odpověď je nesmírně zajímavá, protože on říkal, ale mě na to připravoval můj strýc, mé rodina. Oni mi říkali, buď hodnej, neupozorní na sebe, ve škole se uč, když už nesměl chodit na gymnázium, musel pracovat, pracuj. Takže on vlastně, jako to by ho na to připravovali, takže on poslouchal. On vlastně byl jakoby předpřipraven, že pak šel s tou masou. A právě to je důležité proti tomu systému dávat pozor. Ten strašně důležitý práci, která Arendtová o tom, že by vlastně ti židovští funkci tak poslušně neorganizovali v těch dětech ten život, že by to bylo to strašně spolní, co jim vyčítá. Ano, ale ne, to vlastně jako by vzpomínám tomu, to šlo samozřejmě rok za rokem se ty, ale to není otázka, že tady nás všech, a já jsem se strašně mě vadilo, nebo když někdo mi říká, že jako zmizeli sousedé, nebo tady v Čechách, ale my jsme nevěděli kam, jako. Ale už jenom to, že někdo dovolí, že někdo musí opustit svůj dům s baťuškem, to není o tom, že jsme nevěděli, co jsou koncentrační tábory, takže to chci vyhrotit, musím vrátit. Tak tomu dnešku, že dneska je taky, že co se děje do vzduchu, a pořád máme pocit. Já se nemůžu sama pokládat otázky, já se pokládám denně. Tak já se ptám, Marko. Vraťte se ještě kousek do té Bogoty, kde by zajímalo, jaký tam bylo auditorium, když jste tam četla, jako čtete tady, a jako v jakým jazyce se to hledá, když jste řekla, že vás tam vydávali za německou autorku, takže oni nevěděli, že pocházíte z takzvaný Čechia, České jako jestli byste nám na tom ještě, co to tam jako prostě bylo za lidi a jaký tam jste celá, jako dostala otázky. Protože já si myslím, že příběh toho těch vědeckou, že to tam asi těch lidí jako moc nemůže jako zabrat, protože oni tohle to historii vůbec nemůže. Já si myslím, každé země, ale paradoxně, tak jednak já jsem měla tlumočnici a herečku, která četla ve španělštině ukázky a byla normálně mladými lidmi. Jako naopak, jakoby, to jsem říkala, vlastně tam byly peníze od Hitlera, ten příspěvek je nám radosti a oni začali jako svůj příběh. Vlastně, ale paradoxně, jak jsem říkala, oni nás nejzidealizované, takže jako kdybych,
ty dotazy typu, jste se vyrovnali s minulostí nacistickou komunistickou, co byste nám jako poradil? No, vysvětla jsem, že jsme se opravdu sníčil. Ale je pravda, že jak jsem nechtěla být kritická, tak jsem si říkala, že musím už také říct něco pozitivního, takže tam jsem, a teď se na mě nezlepte, já jsem to zjednodušila, já nejsem politolog, ale tak jsem jim říkala, že moje představa je, že aby ta společnost fungovala na demokraticky, tak pro mě by stačilo, kdyby byly splněny tři věci. Aby byl právní stát fungoval, a to znamená ale pro všechny, že před zákonem jsou se všichni rovni, a to způsobem, že když někdo krade, prostě tak je zloděj, tečka, když někdo ženář a tak dále. Druhá věc je vzdělání, no, skutečně jako důkladné vzdělání. Takové to prostě studovat nebo číst knihy, to je těžká práce, bez toho to nejde. Takže když někde čtu, že někdo nabízí kurz nebo vysokou školu po internetu, tak to mě může trpět šlak. A třetí věc je důstojný život pro každého. Kdyby ty tři věci se splnily, tak by to bylo skvělé. No a příspěvek jinému radosti samozřejmě čtou s takovým nadšením, protože ta Latinská Amerika, ta Kolumbie, já jsem celá Latinská Amerika zase neznám, já jsem to byla poprvé v životě, tak je velice mačistická. Ale to je takový ten mačismus skutečně brutální, kdy když manžel v háce zapíchne manželku, tak není odsouzený, protože nějak jako zlobila, nebo si to zasloužila, prostě nesplnila. Takže pro mě to je jako zjevení, ten příspěvek je nám radost, to zjevení. Takže jako pro ně vlastně bylo úplně, že už nepoužívám ani slovo žena, ale člověk s vagínou, tak to je jak z jiné planety. A ty posluchači byli většinou muži nebo zároveň? Bylo to namíchané. Proč myslíte jenom muži? No, tak je to mačistická společnost, takže buď tam byli... Když se přišel podívat, že taky nějaká žena přemýšlí a píše. Buď tam byli ženy, kteří chtěli, jako vidíte, emancipovanou Češkou, pokud vidí vůbec své Česko, a nebo tam byli muži, kteří se chtěli na to vyzotit. Byli tam taky muži, samozřejmě někteří agresivní, ale tak... A samozřejmě byly tam otázky, o té České republice nic nevědí, to zastoupení jako z České republiky tam to bylo poprvé. Když se řekne třeba literatura česká, tak oni okamžitě řeknou Kafka a Kundera, tím to končí. Což je vlastně velice půvabné, že Kundera píše francouzsky, Kafka psal německy. Takže mi jako připomínám, že máme taky nějakou historii. Rusko zabude zajímavé. Byl čas ještě na trochu se podívat, aspoň půl měsíce. Moc ne, já jsem měla ten program zaplněný a ještě jak jsem nespala, tak to bylo, a nevíc ještě jak to bylo inspirativní právě od té diskuse toho holokaustu, takže jsem nespala jak ten posun, tak to byla taková ta intelektuální tenze, to je právě Jáchym na začátku řekl, jaké čtení jsou náročné, takže ta intelektuální tenze, to ta emotivní tenze, protože se věnujete těm lidem. A hlavně Bogota je, já nevím, kolik má asi 8 milionů obyvatel, nemají metro. Oni ho plánují 40 let, tak je tam šílená korupce, tak to vždycky někdo rozkrade ty peníze na to metro. A jo, a tady si můžu, to je hezký detail, že oni vymysleli, že uleví té dopravě s tím, že určité dny budou jezdit jenom auta, kde státní poznávací značka končí suchým číslem a ty ostatní mě lichým číslem. Nevyřešilo to vůbec nic, protože ty bohatí si okamžitě pořídili druhé auto s takže tím si jenom říct, než mě vždycky někam dopravili, tak to trvalo. Ale rozhodně se tam chci vypravit znovu, protože to zase se řeší ne, problémy, nebo a opakuje se to a vlastně my, jak jsme tu Latinskou Ameriku zavšivili, tím, čím jsme si tady prošli, vlastně to jako mě přijali ty zjednodušený stalinismus a všechny tyhle koncentrační tábory a teda Mao Tse-tunga, že jo, ta světlá stezka. To je neuvěřitelné, jak vždycky se někde ty zhubnosti kolují
dokonalosti nebo ještě k něčemu. Už člověk si myslí, že to někde musí skončit a ne, že to může být horší. Ale jo, měla jsem tam, to vás bude zajímat, měla jsem tam ale hrozně hezké setkání, přišla na čtení paní, která se jmenuje Nicole Steiner. Jejíž rodiče pocházejí z Prahy, utekli Židé, utekli do Kolumbie. Ona se narodila už v Kolumbii, ale naučila se česky a vzala mě k sobě domů, když byla chvilka. Chtěla, a vzala mě k sobě domů a teď říkala, já vám něco ukážu, já nevím, co s tím. A měla na zdi originální Tolajen, protože její tatínek se přátelil s Tolajen. A dělal i ex libri s jejímu tatínkovi, který se jmenuje František Steiner. A to jsou takové zázraky, že prostě Kolumbie. A byla výborná, protože říkala, já jsem se o tom zmínila vašemu jako českému velvyslanci, že mám tohle jako projem. On mi říkal, co to je? Tak jsem jí uklidnila, že asi diplomaté nemusí být úplně lidé, že asi si myslela, že to je Toyota. Takže nebylo moc času. Já jsem neviděla, že bylo hodně těch diskuzí a čtení a rozhovorů. A ty tady, tu tajku jste dostala dáry, mám ne, ale no, já jsem jenom sami upozornila, že pokud v Praze bude nabízet, aby si dala pozor, aby mě měla ukradit. To mě tady se vědět. Diplomaté, protože já jsem přišel v roce 92 rotech tam do kulturní otaže, který jako stále mluvil o jakýmsi Lakubičovi. Že měli problémy, ten Lakubič to vlastně byl Vacubík. Já to přečet německý, že jo, já jsem tam přišel, nikdy se zpěsetka jménem Vacubík, ale vždycky říká ten Lakubič. Takže ono se to, ale to bylo v roce 90, dneska bych se pokládal, že to bylo. Já už nepřepokládám nic, já už přepokládám jenom to nejhorší a taky jsem se nevím. Ale já přečtu ještě jednu větu. Já přečtu moto z knihy Denise Olivera a to moto bych chtěla mít v každé knize, ale nějak s tím náhodou prostě se nesouhlasím. Je z Grahama Greena. A jenom to vlastně moto, které shrnuje přesně, co dělám. Což nemáme ke všem svým postavám, víceméně tento poměr. Tohle jsem já, kež mi Bůh odpustí. Ta Bogota je zvláštní prostor, tom, kde víte přesně čtvrtý, teď když přijedete, už vám řeknu, kam nesmíte chodit, kde to je, kde je to brutální, kde vás přepadnou, nebo rodinné domy, kde mají mříže a tak dále, ale zároveň je vidět těch mladých, ta mladé generace, že už to mají plně zubě, že opravdu je jiná, a to je dobrá zpráva o světě. To jako mám Čechá dobrou zprávu o světě, sice jsou ty skupiny izolované, ale funguje to, že nejde tady teda knihovna Václava Havla, ale je tady kulturní centrum Žehlovice, Ústí nad Labem, které funguje 15 let a dělá úžasné věci, je tady sametové posvícení, to je o tom skupině, kde nám stát. Takže si myslím, že to jenom toto propojit, abych nebyla jenom negativní, protože to bylo dnešku nebo učí, co to znamená. Mě nic já jsem zažila kulturní šok, když jsem se vrátila zpátky do Prahy. Tam všechno funguje, to je prostě fantastický sociální. Jako ve Finsku, že všechno ve Finsku. Kulturu tam poměrně dostupují, lidi na ně ale nemají peníze, že jo, protože tam je draho. Nicméně všechno je tam v ideálním stavu a přesto to tam ty lidi utíkají, protože když je všechno příliš předvídatelné, protože jsou tam mladí lidé, tak to je jenom tak jakoby... A utíkají do Kolumbie. Ale jak rozumíš, že ta nuda je pro ně smrtelná a potřebují tu akci, jo? No tak to je možná jste ty pomenovala problém celé České republiky, která je blahobytná. My tady nemáme problém ani
třeba přírodní katastrofy, tam nehrozí tsunami, tam nehrozí hurikán, zároveň vlastně ty zásadní problémy nejsou. Takže se vyrábíme, možná ti lidé potřebují se, možná že to je tak nejnutí, možná se ty lidé nudí, takže se vytváří přes různé nesmyslné mediální, historické kampaně, dramata, které neexistují. To znamená, problémem je uprchlická krize, které nemá jediná uprchlíka, problémem je, že proč bychom to měli mít. Já jsem vlastně k tý pěnění nechci vyjadřovat, protože se to možná musela, protože jsou daleko zásadnější problémy. Přesně to říkáte a mě, já jsem se bavila teďka se známy a říkám, přesně. A říkal, že média u nás selhala, že jako neříkala pravdu, já jsem říkala, že právě absolutně neselhala. Média ukázala svou sílu, média ukázala, když se do lidí zasevá strach, když se manipuluje a ne každý umí cizí jazyky, že se podívá třeba na informace v jiných médiích, německých a tak dále. Opravdu se soustředí na ta česká média, máme prezidenta, kde řekne, když se objeví první uprchlík, já budu první střílet na hranicích a teď jako kdyby někoho lidé se měla nebezpečí. Takže to do těch lidí přesně distribuje to strach, jak to něco dělá. A musím si říct, že to neustále opakuje. Třeba Elia Kanet o tom krásně napsal, jak ten masa a moc, jak s tím davem manipulovat. A to se daří. Jak se mě se to mění, že jo? Přesně. Přesně. Nad vším je psychologie. Manipulace, už ty nástroje víme, jak fungují. A ty lidé jsou chytrý, že jakoby ti s tím pracují, myslím, že já třeba těžko vysvětluji zahraničí kauzu tady na Berouka. Těžko vysvětluji, to nevysvětlím. Tato mikrosituace úplně stačí. Ale otázka pro mě, sice si to můžeme takhle vysvětlit, ale jak to, že bude tak rychle? Jak to, že vlastně, já vím, že toto června nějakým způsobem začala ta kampaň toho, v červnu, že bude poprvé na Václavském náměstí s těmi šibenicemi a chvíli. A to bylo určitě jako nůžka, prosím, tak celé roky. To mě zaráží. Takže samozřejmě člověk to může vysvětlit, že se to opakuje, ale co s tím? Ale to není moje, to si musíte pozvat politologa. Při příležitosti vydání knihy amerického historika a v tom někdo volá, že chce se s tím sejít. A mně to přijde, jako když jdete do kina, kde je napsáno David Duchovny a chcete s tím mluvit. Myslím, že každý si musí přečíst celou. Ne, Davidem Duchovny by nikdo mluvit nechtěl. Nebo to má napsáno krát jinak zpátky? Ne, to je jasné. Já jsem právě z toho byl zmaten, protože to vypadalo, že to jaksi plamává reklama, to je normální, si všechny to řekne, že na to budeme dát reklama. A jinak teda na spisovatelky a spisovatelé chodili často tak jako vnitřní lidé, trošku stydlivý, až zavelíš, tak můžeme jít na to víno a můžeme se hloučkovat, a pak třeba to bude debata. Ale zatím bych třeba rád, aby jste nečím to kutnal. Já nikam nejdu, já jsem načerpala se. Takže už je volné, ale Yeah.
protože tam mi říkali, že jsem vymyslela báječný thriller. A teď vlastně, teď, teďka mě odpovědala to anglické vydání. A teď vlastně musíte vysvětlovat, že ona tam je nějaké podvoubí, čím je ta verba nasvákla. A že jsem to skutečně nepsala thriller, že jsem se nebavila tím, že tam bylo nějaké stylizované, ale že zatím je taky ústa nějakým osudům, tak to bylo překvapivé. Pak je zase zpráva o světě, to byla ukázka v hebrejštině. To je zajímavé, jak něco jako pozitivní cenzura existuje, protože každý si vytvoří o svém národě nebo o svém... To jsou ty konstrukty, ty šuplíky, do kterých se schováme a každý si chce být jako oběť. Takže trošičku, že bychom jako dali prý zmínku o dětě. Možná skoupit si vlastně ten titul Čestná hájice. No tak to ne, to se teda budeme mluvit. Takže to jsou ty zprávy, to se to vlastně děje, takže já jsem se potom v té další knize už a v další kniha jsem postoupila dál a dál, že jsem si řekla, já už nebudu používat, nebo jen, jako v jistém momentě mi jedno, jestli někdo Čech, Itál, Němec, Američan, Číňan, jen jedno, jestli nacista, komunista, že je dezident. Ale že mě zajímá, jak se chová jako konkrétní člověk. To je strašně zajímavé, je to úplně jiný pohled. Když dáte pryč ty nálepky, tam se všichni schovává. To je... Takže to byly asi takové dvě extrémní názory. Maďarsko samozřejmě, tam se na to zase narobují. Své problémy, slova, asi Maďaři a tak dále, do toho se taky nechci pouštět. Tak je zajímavé, a to, proto myslím, že s tou knihou vždycky bylo, protože mezi tím vzniklo spousta knih o odsunutých Němcích, o tom já jsem napsala. A s tím je taky vypadlo teď spousta kniček, že zase všichni těši byli zhubní a Němci, to není pravda, takže zase musím připomínat, že tři čtvrtě Němců v České oblasti Čech prostě vítali Hitlera a chtěli připojit a tak dále, že ten kontext musíme zapomínat. Ale bylo inspirativní, ty čtení jsou jako náročně inspirativní. Před lety jsem zažila v Bad Kissingen diskuzi a byl tam nějaký pán z rodiny Němců, velice, nemám to za zlé, protože to nespracovali, ale byl ke mně asi agresivní a pak říkal, kdy budou odškodněni Českou republikou, všichni odsunutí Němci, tak jsem říkala, já nevím, prostě já jsem tady ta literatura, zajímá a pořád dokola, takže jsem spontánně tak řekla, že mě zajímá, kdy budou odškodněny všechny znásilněné ženy v těch válečných dobách a po válečných dobách, nebo jak je všechno. A on spontánně reagoval a řekl mi větu, že byl jen znásilněn. Takže já jsem si to slovo jen vezla domů, jak pálivej kamínek ruce nebo díku záde. Napsala jsem o tom knihu Příspěvek jiné ledosti, kde to slůvko jen je kurzívou, navíc jen, sice psáno jinak znamená čínské vlaštovka, takže to bylo. Já jsem si říkala, aha, tak si to pojďme říct, kluci. Jo, že tam jsem se taky naučila, že neexistuje solidarita mezi oběťmi různého typu dětí. Tak pořád prostě chodíte si tam na těch tématy tolik, že si to zvedal, paní. Jsem pochopil, překlada, tak knihy z různých jazyků, jo? A, já? A, ne, já bych překladala tak jenom z Němčiny. A, jo, já od Němčiny. Co je to pravda? Já jsem chtěl se vrátit do těch nám, tak vytáhlení pobloky. Tam byl někdo z nás tady, kromě tebe, tam nebyl. Vy jste tam byl tady tomu červeným dělám. Takže jo, ale jak to tam vypadá, že to s knihama? Asi jste se byla podívat na knihku Pestu nebo ne, jak knihy se tam jako prostě prodávají, prodává se na všechny knihy. Co lidi tam čtou, jestli tak to samozřejmě jenom takový, jako velmi subjektivní údaj, který můžete mít, ale co si myslíte, že tam čtou? No já jsem na tom literárním festivalu a pak knihkupectví Velbo ráda, což je třípatrové skvělé knihkupectví, tak je to úplně stejné jako všude na světě, pokud to knihkupectví. Všechno ve španělštině. Ve španělštině, samozřejmě tam najít v angličtině a tak dále.
tak je to výtečná literatura, kterou najdete všude. Světová literatura, to není rozdíl, jestli to v Praze, v Pekingu, v Bogotě, protože samozřejmě, kde kamhle jsme vozili, tak to je nějaká vrstva kultivovaných lidí, kteří se zabývají literaturou. Já jsem trošičku měla sklus v tom, že já jsem četla jenom Marquéze, já vlastně z té kolumbijské literatury toho moc neznám. Ale ten, on je teda výborná, musím říct, příprava na ten prostor a na metodetur. Takže tam není, co všechno se vlastně tady čte, na co vychází a v té světové literatuře taky všechno tam. Byla tam třeba, to bylo taky zajímavé, právě tím, jak v sobotu došlo k tomu, to je největší zážitek, že teda je takový zájem mladých festival, že jsou za terasy a policie, aby došlo k šlapání, tak tam byl asi ten Alexejevič, protože na chvíli tam bylo ceny, ta zrušila autogramy a kvůli tomu. Takže ten zájem, to je zajímavé, jak je to vždycky těch společností, kde je skutečně nějaký přelom, předěl, tak se ty lidé upínají v té kultuře a literatuře. To myslím, že dneska je třeba na Ukrajině, že najednou je tam nějaká vrstva společnosti, která je citlivá. Najednou ten hlas literatury je důležitý, té kultury k tomu, té pozici člověka, co jsme vlastně zač, my jsme jenom zvířata. Takže já si to musím rozstřídit, taky ty zážitky a to mám teď takovým jednom chůmlu. A chybí mi ten kupový čaj, který mám to, jak je to v těch 3000 metrů nad mořem, tak je to náročné, ten duch je řídký a vlastně ty lidost tam původně žijí v tu boku, která je zdravá, a bohužel ty narkomafie z toho vyráběly ten kokain. A je to zvláštní, a taky jsem se vzpomněla, že to je, nás prostě o tom přemýšlím ze všech možných úhlů a nevím o tom nic, jenom mě strašně mrzí, že když tam ti Portugalci, Španělé přišli a pak to tam jako ve jménu, to je vždycky ve jménu lásky k bližnímu, tam prostě zmasakrovali a oni jim to zlato dávali přátelsky a vlastně pro ně zlato nic neznamenalo, protože to je jenom symbol Boha a házeli to, že zpracovali a šamanský obřad a hodili to prostě do řeky. Tak jsem se taky stydila i za tohle a to je taky špatně, že vůbec se nemůže mít pořád pocity viny. Takže to je vlastně to vyhrocení toho. Měla jsem výbornou mikrosituaci, když jsem měla do Bogoty, tak jsem měla s taxikářem, který měl potřebu se tak nějak vyjadřovat k situaci, tomu všemu a šesta všedního dne. A teď vlastně ten islám, jak je to strašný, že vůbec. A to je zajímavé, co ještě odborníci na náboženství teď tady v té ateistické zemi. A myslím, že byla rád, že mě vysvětlil, protože jsem to zase vyhrotila, jak jsem měla ty zuby. Jsem říkala, že nevidím problém, že by neměla být Evropa islámská, že byla křesťanská, že bych jako rozdíl nevidla. No, tak to je Bogota. To je pro mě Bogota. Já mám takový rovný dotaz. Jak se ve španělství je ta knížka vaše tračení do letla? Protože jako v tom porovnání, že v Německu jste to vyšlo, tak tam některý bylo to slovo jisté. To jsme tady jako dále některý mám. Tam tady vyšlo nějaké... Ale ty nejrobě Hitler. Jo. Hitler je dneska ikona, která jako všude dobře prodává. No, mi vydává, ten název vzniknul během sání, když to přečtete, tak je to ironický název už pro Gitu. Gitariš, to se jmenuje proto, tak se jmenuje kapitola, protože ta gitariš na konci života dostane peníze za léta strávená v nejstarším táboře toho česko-německého fondu budoucnosti, tak ty peníze nechce, protože ty peníze jsou, to je součást jejího strašného příběhu a pro ně jsou to peníze odjedlé, protože tam to začalo. Slovo trh do literatury nepatří. Já bych dalším.
lepší. To je jako mobil, která je potužovací, že by se nastavila na nějakého jedné. Na uvažení. Ne, to bylo nebudu,
systém to nebo. Ale je výborná metoda, která se mi vyplatila, že když je tam například výborný a než jde ještě do redakce, jak si najít někoho, kdo je bilingvní. Tam vůbec nemusí být nikdo z oblasti literatury nebo kultury, ale jenom jako čtenář, jestli to působí stejně, ne, aby to dalo. To se mi vyplatila. Vám děkuju, že jste v Majerové, můžu to ukončit. Nebo ještě ne. Jak chceš? Tak jestli máte ještě nějaký dotaz, děkuji, že jste v Majerové večeru přišli. A prostě se nedáme.